Tak, usměj se pěkně. Kemudian kamu kan. Tak. Už to vypne, jo? Vypneme to? No, vypneš to? Vypni to. Tak to vypni. Tak, a tenhle taky ještě, tenhle první taky. Světýlka. Tak, Super, zvládol si to. špičce. Tak lebo si to vypol. Ale nechaj tak, Maťo, už to nezapínaj. Keď to stojí, tak sa to nezapína. Ono sa to, keď ide motorka, vtedy sa to zapína. Jasne. Ja viem. Ukážeš mi, kde je hudba? Tady. Tam je hudba? Počkám. Musí si to dole No, zapnout. ja viem len. Nemusí. Nesvítí. Vidím, že sama konzola, samé one, že to tu máš jak urobené, jak